Nezapomeň dát odběr, like, napsat komentář. Zdarak svině u dnešního dílu. Hele, tohle ten díl bude takový trošku specifický v tom, že už tady máme přednaložený dřevěný prkna. Budeme stavět ropovod a ta objednávka těch tý přepravy je zrovna trošičku jako malinko, jak bych to řekl, obsáhlejší. Hele, kovový trámy to chce, jo? Ale já si jedám na auto. Kovový trámy, jedny dřevěný prkna a zbytek prostě budeme muset vzít, jak nám to vyjde, jo. Tak jo, hele, jdem na to, jo. Ještě kdyby se tady Lempl zvládnul nějak otočit, by to bylo docela prýma, jako. Moment, tohle. Dobrý, zpátečka. Ono jako odsuď to zrovna není moc daleko, jo. To je jako úplně v klidu. Horší budou ty ostatní objednávky. Protože my tady jenom přejedeme takový kopeček. A budeme vykládat. No, ale chce to střední roury, ty mi zaberou celý auto. No, on to zase takový kopeček úplně nebude, no. Ty střední roury mi zaberou celý auto. Nadměrný náklad, ten bude asi jaký docela veliký. Takže jenom střední roury a nadměrný náklad rovná se plný auto. Dřevěný prkna přivezu, kovový trámy taky. Ty, teď jsem viděl normálně, jak letím dolů. Bych to procentně převrátil. Bych tam spadnul dolů, abych to převrátil. No a tady zase bude sranda se otočit jako. Tohle může vymyslet fakt jenom blb. Tak. Hele, kovový trámy jsme přivezli, dřevěný prkna. Zbývají nám náhradní díly, nadměrný náklad. Já se obávám, že nadměrný náklad je na 4 pozice. Úplně jistý si tím nejsem, ale mám za to, že nadměrný náklad jsou 4 pozice. A to si ještě nejsem úplně jistý. Jestli ten nadměrný náklad vůbec povezem odsud. Jo. Jestli pro něj nebudeme muset někam jinam na mapu. Takže já se tady jenom vytočím. Tak. A mrknem na to. Kam pro to pojedeme, jo? Takže. Ne, kácení u letiště, ne? Ropovod. Hele, kovový trámy tam jsou. Náhradní díly máme tady dole. Střední roury jsou tady nahoře. Dřevěný prkna už tam jsou. A nadměrný náklad je tady dole, jo? Ty kráso. Je snad úplně nejhorší kombinace, co může být. Hele, náhradní díly. Ty jsou jednou, jo. Střední roury jsou taky jednou. Takže já bych možná to udělal tak, že já bych tenhle ten přívěz, co teď za sebou táhnu. Tak já bych ho tady vyhodil na hlavní silnici, možná k té prodejně těch vleků. Počkej, odkud jsem přijel, tady ze zhora. Takže normálně ten přívěz vrátím zpátky. Takže ten teďka úplně potřebovat nebudu. Ty střední roury teda, ty bychom věděli, kde jsou. A v pohodě. Nadměrný náklad ten odtáhneme. Ale po cestě budeme muset naložit ještě ty náhradní díly. Ty budu muset vymyslet, na co ještě naložím. Si možná vzal toho Vorona, to jo. Hele, ten vlek prostě já tady nejde nechám. Jenom prostě ať nepřekáží. Abych ho doma nechal tady třeba. Takže má odpojit přívěz. Měl bych natankovat. To paliva není nikdy dost. Takhle. Dotankujem. Tak, a teďka.
To vezmem. Pro ty střední roury. Tady tudy. A musíme jak jeli, že? Jako úplně nějaká extrémní cesta nás nečeká. Pokud teda Lempro tady nezajede do té boudy. Tak. Pak vezmeme nějak ten nadměr. A tam, já tam zkusím dát to háčko. Takže bez toho vleku už by to mělo normálně jet, že? Aspoň myslím. A když se převrátíme, tak o to bude větší sranda. Ale furt to nemá na toho Vorona. Ten Voron jako ten jel fakt úplně jinak. Tak co, vyjedeš to? To ti budu muset pomoct. Jo. Dává to, jau. No to je další věc, že jo. Ještě to může jako Lempro stihnout rozbít. Ty a tady ta cesta fakt není dobrá, ty. Tak, dupej to tam. Jedem. Tady vlevo. Tak. Tady myslím, že to bude nahoru. Tady jsem si úplně jistý. Jo, tady je to nahoru. Tak, super. Tady můžeme dát nový automat. To aspoň trošku zrychlí. No a tady by to mělo být nahoru. Jo. Jedem. Co se do něj vejde? A jak je to tady zrejpaný už? To tady dneska tady tudy jeli. Tam budem co by hned. Jo, a to, že jeli z kopce, tak nic moc teda. Já se to zase blbě pojede zpátky pak. Tak. Vezmeme tady ty střední roury. To je doba, než to tam zařadí. Tak. Tady si vezmeme ty střední roury. Střední roury naložit. Tak. Stejně kdybych chtěl naložit cokoliv dalšího, tak se stejně nechytám. Už to není kam dát. Hleda, že bych to hodil nahoru. Teď tou stejnou cestou zpátky. Ne! Dobrý, no. Jo. Motor se zadrhl. No. Ach jo. OK, dobře. Vezmeme si tady Tatarina. My tím jsme dlouho nejezdili. Ono to tady zapadaný už i sněhem. To dlouho nejezdilo. Rozsvítíme si na cestu. Tak, tady to vezmeme s kratkou. Pojď. No, netrvalo dlouho, ale Lempel už se válí. Tak. Ale to tady jen projede všude. Že z toho vůbec jako nemám strach. Když se bude válet přes střechu, tak to taky nevadí, protože to má svůj nezávislý naviják. Počkej, tady na nahoru. Tady, dolů potřebuji. To myslím teda. Tak. Dobrý. Bacha strom. Ale tady je trošku ledu. Vám úplně nevadí. Tady stejně vůbec o nic nejde. Je důležitý akorát ten Tatarin. Který samozřejmě neumí plavat, že jo? V reálu plavat umí, ale tady ho to nikdo nenaučil ještě. Tak, tady vlevo. Ty, jak to vystřelilo, ne? Hele, tady je led.
Chybáme se do mapy, sedem správně. Dobrý. Je to nějaký namrzlý, tyjo. Yes, a jdem. Přemýšlím, jestli jsem tady neměl jít nahoru, asi ne. Nevím, proč nejezdím po takových cestách, proč musím tam jezdit po těch nesmyslech. No, co je to delší, že? No, nevadí, jo. A já jsem si říkal, že jsem dlouho nevyprošťoval žádný auto. Tak teď se mi to poštěstilo. Tak bych si to připomněl. Takže ten Tatarin by mohl jezdit rychlejc. To připadá jako docela trošku brzdička. Tak, hele, jsme tady. Tak, já to vezmu za zadek. Kousek to jako popotáhnu. Tak. Dobrý. Teďka si popojedu dopředu. Tak. Dobrý. Chytnu ho tady. Trošku s tím škubnu. Tak. Cajk. Paráda. Teď to musím někam odparkovat. To tady takhle nepřekáželo. Můžu nechat třeba tady, ne? Tak, vyměnit auto. Si toho prostě budu muset znova naložit. Zapnout motor. Suježák. Šup. Tak. Nahoru. Mě to málem převrátilo. Co, to už tam půjde, ne? Tak, dobrý. Cajk, můžeme jet. Bylo celku rychlý. Horší to bude tady do toho kopce, jo. Když vidíme, jak to jede. Ne. A háčko to nepojede vůbec, na to můžu rovnou zapomenout. No, a takhle se tomu taky moc jako nechce. To si děláte srandu, ne? Vyjede to auto. Zatím to jako vypadá, že to vůbec nepojede ani. Začínám se domnívat, že jsem vybral špatný auto. Buď to je špatný řidič, nebo je špatný auto. Ale jak vás znám, diváky, tak určitě 100% je špatný řidič. Auto za to nikdy nemůže, já vím. Já tam musím dát elko prostě s diferákem a tady vyjedu ten kopec nahoru a pak už to snad nějak pojede. Teď jsem tady projel úplně normálně předtím. Jo, dobrý. Tak, teď už to možná pojede i na to háčko. Možná. Ne. Tak ne, ano. Jsem si jako naivně myslel. Ale teď nevím kudy. Myslím, že tady doleva. Tady doprava. Aspoň tak nějak to bylo to. Já nevím, proč to tak blbě řadí, tyjo. Jenom kvůli tomu řazení jako ztrácím. To je zbytečně. Jo, tady pojedu přes ten, přes tu pilu. Perči, zvolaj, kdo tam dal ten strom. Protáhnu přes tu pilu. Dáme dozadu kolem těch skal.
jo, tady jsem to poslední taky nějak rozbil, jestli si to dobře pamatuju. Ne, já nechci se válet. Zapomeň na to. Tak, dobrý. Ty, jako to auto prostě... Přemýšlím furt, jestli mám jako tlačit očima. Nebo jestli se rozjede. Jo, tak na háčku tady vůbec nechytám. Zlatý voron, tyjo. Zlatý voron. Tak, tady na křižovatce vlevo. Já jsem říkal, že by se měli dát helikoptéru. Že tou helikoptérou by se to asi doručilo rychlec. To naložil. Přeletěl bych ty hory. Zase bych to vyložil. Tak. A pozor. Jsem si říkal, že to jede nějak rychle. Ne, to je špatný auto. To je velice špatný auto. Myslel jsem si, že za to může ten přívěs. Ale to auto nejede ani bez přívěsu. Asi tu dojezdíme voronem už. Já tady přehodím ten čas. Z toho něco máte. Koukáte tam jenom na tmu s flekem rozsvíceným. Jo, to se není možný, ale. Tak co, pojedeš, nepojedeš, pojedeš, nepojedeš. Tak, tady to vezmeme rovně. Jedeme přímo k tomu ropovodu. Jasně, super. Kdo tady nechal ten vlek takhle debilně? To jsem říkal, že ten vlek tady nebude překážet, co? Zase splatno. A dáme tam háčko, ať to trošku jede. Ty vole, se to nějak rozjelo, hoj. Bacha. Tady si musím dát pozor na té lávce. S tím nespadnu dolů. Ty jo, to houpá. Tak jo, střední roury jsou tady. Tak, střední roury. A už nám zbývá jenom ten nadměr a jedny náhradní díly. OK. Takže tohle auto tady můžu klidně nechat. To tady úplně nepotřebuju. Tak, a my potřebujeme teda něco velkého, jo. Něco velkého. Takže ten nadměr povezem tady ze spoda. Počkej, já potřebuji do toho auta. Tady do toho. Už mi to zase nejde. Tak. Jo, tohle auto je mi úplně k ničemu. Dobře. To si brát určitě nebudu. Ale já bych úplně klidně mohl si vzít toho vorona tady. S tím voronem. To vezmeme do garáže. To mi zatím připadá jako úplně nejlepší auto. To vezmeme do garáže. Dotankujeme to, opravíme to. Vezmeme si... Zase opět tam ten štyrkový vlak. Co jsme si brali před chvílí. No, v předchozím díle. Ne? No, co jsme měli na začátku tohohle dílu.
A tím to naložíme. Takže přesunout do garáže. Opustit garáž. A jestli vezmeme ten přívěs. Tak, tady to byl. Tenhle. Jo. No počkej, ale já nemůžu za voronem mít podvalník s rampama? To je blbý, ale. Prčic. Voron to nedá, že jo? Tohle to by to mohlo dát. Tohle ten by to mohl dát. Volní s rampama, koupit. No, to je paráda jako. Úplně zbytečně dlouhá souprava. Ale to je blbost tohle. To je fakt blbost. Protože já když to povezu s tímhletím, teď já na to auto vůbec nic nedám skoro. Musíme vymyslet nějaký jiný auto. Musíme vymyslet nějaký jiný auto. Počkej, potřebuji do garáže. Skladiště aut. Já jsem si vzal toho Caterpillara. Tohle ne, to moc nejezdí. Tohle jak jiné, to je blbost. Tohle už vůbec ne. OK, vezmeme si tohle. Podíváme se, jak moc ho můžeme vylepšit ještě. Vyšší třída. Pneumatiky. Tak tam dáme nové řetězy. Sada řetězů, zadní řetězy. Ale namontovat. Naviják je jasný. AVDčko jasný, to je všechno jasný. Ještě tam dáme nějakou nástavbu. Rampu určitě ne, bočnice, že bychom tam dali. Nebem dávat, ne. Když počkej, tam asi budeme muset fakt dát bočnice, ne valník. Necháme tam valník. Moment. No jo, ale já když tam nechám valník. Tak tam zase nedám to. Ale to je špatně tohle. To je zase špatně. Já si vezmu toho Vorona. Vrátím se s ním do garáže. Sundám z něj ten jeřáb. Tenhle. Odmontovat. A teď za něj dám ten vlak. Hod prostě pojedem bez jeřábu. To se nedá nic dělat. Tak, teďka to normálně za to dám, úplně na pohodu. Tak, připojit. A jedem. Jedem pro ten nadměr, když zjistím, že ten nadměr je dvoupozicový. Ne, ten nebude dvoupozicový, to bude čtyřpozicový. Tak, ale to je nesmrtelný, prostě ten voron to je úplně paráda. Já ani nevím, jestli to má řetězy. To prostě jede úplně samo. On se to jako ani moc nepřevrací. Sice to má jako všechno zamčený, furt všechno jako AVDčko a tak, ale to nám asi úplně nevadí. Tak. Tam má fláknu háčko. On se má vykouše z toho bordelu. A má čup. A co? Musí podřazovat, anebo to zmákne? Zmákne to. To je jasný, že to dá. Tak. Občas musím sundat i nohu z plynu. Teda. Je to docela jako nevypočítatelný. Tak, tadyhle naložíme ten nadměrný náklad. Možná. Ručka. Ne, tak to úplně nezafungovalo. Tak. Dobrý. Nadměrný náklad. Pak je to čtyřpozicový, no.
A teď to vezmeme. No má na cestu. No má to obědem. Vezmeme to do servisního střediska. A ze servisního střediska pojedeme pak, no má tady standardně nahoru. A pojedeme to tady nové vyložit. Ale zní to jako jednoduchý plán, jo. V celku. Ale jeden náklad už mám. A to tady radši objedem. Ty značky už tam ležely, já je viděl. Zase nějaký Juda to narovná. Ve příště. Tak. Vezmeme to pro ty náhradní díly. Už zatížíme trošku to auto aspoň. Nenápadně. Chyba se to nějak rozjelo. Aha. Dobře. Berte to jako pokus. Číslo jedna. Tady se úplně nepoved. Tak. Jedem, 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 jedem. Ten nadměrný náklad jako jsem úplně nevymyslel, ale mě ještě jako napadá, že já jsem si mohl z garáže vzít jeřáb a mohl jsem si ho naložit zpátky. To mi jako úplně nedošlo. Místo toho tady jedu tím bordelem. No to je jedno už. Tak jako nácvik si myslím, že dobrý. A tady teďka musím projet, jako to auto projede vším. Ale tady se mu zrovna jako dvakrát nechce. Tak dáš to. A jsme dojeli docela daleko. Se musím pochválit. Tak jo, hala, tak. Zkouška číslo dvě. Jenom budou asi se trošku divit, že jsem tady znova, ne? Hej. Tak, stůj. Nadměrný náklad. Po druhé. A teď už to dám. To byla zkouška jenom. Tady jestli to půjde. Tak, dobrý. A lepší se mi to stalo tady, než aby se mi to stalo někde tam po cestě. Tak. A tady jsme to vysypali. Já začínám mít pocit, že to nemá řetězy tohoto. Má to řetězy nebo ne? A nevím, jestli jsem je tam dal. A tak snad ten jsem tak blbý, abych tam nedal řetězy. Poznáme. Když to nebude chtít vyjet nějaký kopec, tak tam řetězy nejsou. A dobrý. Tak, tady doleva. Jestli tomu nebude moc chtít. Že jsme tady táhli ten návěs, ne? Byl šílený, ty, já jsem to tady nemohl zlomit. A 70 litrů nafty v čudu. Ještě jsme nikam nedojeli. Tak. Stůj. Tady naložíme ty náhradní díly. Tak. Můžeme vyrazit.
Tak jen se tady otočíme. Tak, pěkně. Ať už by to auto nemuselo to, tak tancovat. Už je naložený. Se to možná mohlo chovat trošičku líp a mohlo by to být přilnavější. Ne? Tak je to furt na hovno. Tak, dobrý. Jsem viděl zase, jak se kutálím. Ale dlouho jsme nejeli s pohledem vevnitř. Jo, to je jízda smrti. Smrt ve očích. Akorát možná jsem měl odbočit, ne? Nebo ne? Ale to měla být zkratka tohle. Jasně. Ale on to nedá. Já se tady šprajcnu. No má to voron nedal. Hele, a stojím. No má to nedal. Si budu se pomoct navijákem. A to jsem si o tom autě myslel, že ho jako jen tak něco nesrazí, no. Nečekal bych, že zrovna tady skoro na rovince. Ne, dobře, tak ten nadměr je asi těžký, no. Jsem to pro tentokrát jako prominem. Tak. Dobrý. A už tam skoro budem, to. Ropovod v údolí. To je úkol. Nemá Lempel zvládnout všechno naložit, to. Mě to přetlačilo trošku, nevadí. Tyhle, to je hrozná dálka, co? Přes tu celou mapu. To ještě 5 kilometrů. To má jak nekonečný příběh. Nikdy nevíte, jak to dopadne. Ale víte, že to nikdy nekončí. Tak, tadyhle by to mělo být doprava. Už bychom tam měli být, no. Konečně. Tak. Perfektní. Už jenom kousek. Už to nevyklopím. Když to vyklopím, tak jsem budu muset ještě přijet s jeřábem a budu to muset vytáhnout. Tak, tady trošku pomalejc. Hej, hej. Tak, dobrý. Tak už tady máme jedno naše auto. Tady bude druhý naše auto. Správa nákladů, náhradní díly, nadměrný náklad. OK, super. Takže najdi a zachraň. Bude příště, nebo ne? Uvidíme, co bude příště. Zdarek smíně u dalšího úkolu. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.